Dneska jsme se společně všichni zúčastnili i s nemocnými dětmi křestu kalendáře, který vyfotil fotograf Martin Vobořil. Jedná se, je to čtvrtý ročník a vždycky ten každý ročník je něčím zvláštní, ale letos to byli vědci, takže tam jsou vystupují herci nebo zpěváci naší populární scény a nemocné děti. Potom je samozřejmě důležitá na těch fotografiích postprodukce, ty fotografie se kolorují, dává se tam třeba jiné pozadí, dlouho se upravují, je to velice náročná metoda, ale ten výsledek opravdu stojí za to. Takže dneska jsme společně s dětmi a všemi partnery tento kalendář pokřtili a já bych mu chtěla popřát, aby se dobře prodával. 13 let spolupracuje naše klinika, naše oddělení s nadací Kapka naděje. Kapka naděje je charitativní organizace, která nám pomáhá shánět sponzory, shánět finance na vybudování a provoz transplantační jednotky kostní dřeně u dětí. Toto pracoviště je jako jediné v České republice zajišťuje transplantace krvetvorby u dětí s různými poruchami, poruchami krvetvorby, poruchami imunity a většina těch dětí jsou léčeny pro onemocnění maligní, to znamená pro leukémie. Minulý týden se Kapka naděje stala držitelem Superbrandu 2013, to znamená, že se stala nejsilnější organizací na charitativním trhu, za což teda musím poděkovat svým kolegům, spolupracovníkům, médiím, prostě všem, že jsme za 13 let dosáhli tohoto úspěchu.